Vy sám pijete prameny? No, já piju celý život. Ale já taky diriguju celý život lázeňské orchestry ze svých okén a podobně. Takže to nemůžete brát vážně. Já pití vody mám i jako součást své pracovní činnosti. Jasně. Kontrolu kvalitu vody, už jsem se to naučil poznávat. To, co se děje v posledních letech, to znamená, že se k těm pramenům najednou blíž dostávají i místní obyvatele. To vidím jako hrozně pozitivní trend, že si konečně všímají taky toho, za čím jezdí lidi z celého světa. Mm-hmm. Lidé se najednou dobírají toho, že když podstoupí tu 3-týdenní kůru pitnou, že jim osobně je výrazně líp. Každý ten pramen se využívá v léčbě na konkrétní problémy. Dokázal byste nám říct, jak se toto zjišťuje? To se zjišťovalo dlouhou dobu zkušenostmi. První indikace nám dneska připadá úsměvná, protože to byla kocovina, či ty stavy po požití alkoholu. Divokej západ. Vážení diváci, milí posluchači, vítám vás u dalšího dílu podcastu Divokej západ. Dnes bych zde ráda přivítala našeho dalšího hosta, kterým je pan Tomáš Vilita. Dobrý den. Dobrý den. Pan Tomáš Vilita působí jako doktor přírodních věd, výzkumný pracovník Institutu lázeňství a balneologie a také jako člen Komise minerálních a termálních vod Mezinárodní asociace hydrogeologů. Ještě jednou vás vítám u nás v podcastu. Dobrý den. Pane Vilito, jak jste se k tomu dostal? Je to takový velice zajímavý obor. A věděl jste, že to chcete dělat celý život, nebo to? No rozhodně ne, rozhodně ne. Já jsem to viděl doma, takže bez fantazie jsem nastoupil na školu, která mě k tomu vychovala, tak jsem hydrogeolog, bez kratce. Ale toužil jsem být astronom, a egyptolog, a popelář a spoustu dalších zajímavých profesí, ale protože pan otec vlastně tady v kraji působil od roku 1958 v podobných jaksi pracovních výkonech jako já dneska, tak to bylo velmi jednoduché. Co tato práce obnáší? No, já jsem se specializoval, a zase podle rodinné tradice, na minerální vody. Peloidy, což jsou ty bahna, humolity, rašeliny, slatiny, gity a takový. A zřídelní plyny, takže to je taková komplexní péče o jejich nalezení, jímání, ochranu a využití. Kam až do historie vlastně to sahá? Mohl byste nám říct něco k té historii? Jestli myslíte historii přírodních léčivých zdrojů, tak to se liší v lokalitu od lokality. Pokud začneme tím největším fenoménem, který tady v tom oboru máme, Karlovými Vary, tak je ta voda stará kolem 35 tisíc let. Protože máme o tom takové hydrogeochemické důkazy, samozřejmě to nevíme plně evidentně, jsou to odhady, názory, měření, výpočty, modely, ale je to ta nejstarší a nejhlouběji zakotvená struktura. Pokud jde třeba o struktury další, Mariánské lázně, Kinžvart, Koruní, Kyselka a tak dále, jsou to struktury mělčí, tím neříkám, že jsou méně významné, ale jsou také mladší. Ta cirkulace vody mezi tím, než infiltruje srážková voda a než se objeví v těch přelivních vázách, z kterých se můžete napít, tak je daleko kratší, kolem desítek až stovek let. Každý ten pramen se využívá v léčbě na určité konkrétní problémy. Dokázal byste nám říct, jak se toto zjišťuje? No, tak to se zjišťovalo dlouhou dobu empirií, čili zkušenostmi. Víme, že první indikace třeba pro Karlovy Vary nám dneska připadá úsměvná, minimálně úsměvná, protože to byla kocovina, či ty stavy po požití alkoholu. Časem se přidaly samozřejmě ty pohybové poruchy, viz legenda o Karlu IV. A založení Karlových Varů, poruchy trávicího ústrojí, protože si lidé všimli, že když se ta voda pije, tak se jim zlepšuje stav žaludku, žaludečních štáv, žlučníku a tak dále. No a pak se v roce 1861 léčba cukrovky. Takže je to zkušenost. Ale třeba náš ústav je zřízen také proto, aby přinášel důkazy.
aby přinášel důkazy o tom, proč která voda nebo peloid nebo plyn je léčivý a jakým způsobem, jakým mechanismem působí na lidský organismus. Kolik vás ve vaší společnosti působí? No, v tuto chvíli je to kolem 15-16 lidí, ale tím, že jsme před, a doufám, že to nezakřiknu všechno, přijetím poměrně velké dotace na výzkumnou činnost v příštích letech, tak předpokládáme, že nás budou desítky, možná 40, možná malinko víc lidí. Komu byste doporučil navštěvovat lázně? Je takový předsudek, že do lázní jezdí jenom staří lidé? No, předsudků je hodně kolem lázeňství. Já musím říct, že lázně jsou tady v České republice uspůsobeny té sekundární prevenci. Čili když už vám něco je, už se vyvinula nějaká choroba, nepřeju vám to, tak jedete do lázní. Lékař vás nějakým způsobem do těch lázní dostane. Ale my si myslíme, že by lázně měly být, nebo měly by se zabývat prevencí primární, to znamená ještě předtím, než nějaké onemocnění, třeba žaludku nebo něčeho jiného, vznikne. Čili nemělo by to být jenom zábava, mělo by to být samozřejmě i to primární preventivní užívání přírodních léčivých zdrojů, který od vás tu nemoc odežene. Ale to je jenom taková idea, zatím to tak nefunguje. Lázně, abych odpověděl konečně na otázku, bych doporučil všem, vůbec to není o stáří, samozřejmě asi ne malým dětem, aby požívali nějakou vodu, která je bohatá na některé minerální látky, ale skutečně i mladým lidem v produktivním věku můžu pobyt v lázních jenom doporučit. Ať už si vyberou tu léčbu úplně klasickou, která ovšem předpokládá lékařský přístup, lékařské vyšetření, lékařský dohled, anebo takovou tu well-being léčbu, wellness a podobně. Vy sám pijete prameny? No, já piju celý život, no. Ale já taky diriguju celý život lázeňské orchestry ze svých okén a podobně, takže to nemůžete brát vážně. Já pití vody mám i jako součást své pracovní činnosti. Jasně. V podstatě kontrolu, nějakou rychle kontrolu kvalitu vody. Už jsem se to naučil poznávat, ale asi to není úplně běžný, aby to někdo pil celý život. Taky toho nepiju litry. Ale to, co se děje v posledních letech, to znamená, že se k těm pramenům najednou nějak blíž dostávají i místní obyvatelé. Mm-hmm. A tak to vidím jako hrozně pozitivní trend, že si konečně všímají taky toho, nejen to, co živí celou tu oblast lázeňskou, ale taky toho, čím je zcela výjimečná. A toho, za čím jezdí lidi z celého světa. Mm-hmm. A co o něm vždycky tyhle obyvatele měli jakou tendenci trošku podceňovat, nebo naopak říkat, tam já nechodím, tam jsou tam cizinci a podobně, tak najednou jsou akce typu pijeme prameny a lidé se najednou dobírají toho, že když podstoupí tu 3-týdenní kůru pitnou a zase pod dohledem lékaře, vstupní vyšetření, výstupní vyšetření, že nejenom ten lékař že jim řekne, že mají nižší hodnoty steatózy jater, stučnění jater, mm-hmm. a že jim osobně je výrazně líp. Tak to já vidím jako nesmírně pozitivní trend. Tak já žiju v Mariánských Lázních, takže byste mi určitě doporučil, abych jednou za čas prošla pitnou kůrou. Já si myslím, že vám to nemůže uškodit. Pokud jste zdravá, tak vás to může nepostílit a pokud jste nemocná, tak vás to vyléčí. Tak já to zkusím. V jakých lázeňských městech působíte? No já tím, že to dělám dlouho, tak je to docela pěkná řádka těch míst lázeňských, kde jsem měl tu čest pracovat, ať už je to od Darkova na východě, abych to řekl, až po vlastně Doubravu u Aše, je to řada míst. A kromě toho jsou prameny i mimo ta lázeňská místa, takže abych byl trošku v obraze a úplně nezhloupil, tak se snažím dělat všude, kde o mě budou mít zájem, o mají zájem, o měli zájem. Vybudoval jste si k nějakému tomuto určitému městu nebo místu nějaký blížší vztah? No, jasně. To se člověk nevyhne.
Mám rád Jánské Lázně, opravdu mám rád Jánské Lázně. Je mi tam dobře, když mě bolí záda a přijedu tam, tak se narovnám a je ze mě normální člověk. Mám rád Kinžvart, protože je úžasný. Mám rád Mariánské Lázně, protože jsou podobně úžasné. No a samozřejmě jsem patriot karlovarský, tak nade všechno vyvyšuju ty Karlovy Vary. Jo. Ale to neberte vážně, to je fakt jenom taková lokální úchylka. Já se teď zeptám jako laik, co způsobuje to, že prameny v Karlových Varech jsou horké a v Mariánských Lázních nebo v dalších jiných lázeňských městech jsou studené? No, na to je několik teorií. Jedna z nich dokonce říká, že i ty vaše mariánsko-lázeňské prameny, nebo naše, budu říkat, jo? Dobře. že byly kdysi teplé, to je takzvaná teorie vychladlých terem, ale principiálně, aspoň abych to zkrátil, tak ta teplota je daná hloubkou zakotvení té struktury. Čili karlovarská struktura vzniká, respektive vody karlovarské struktury vznikají v hloubkách několika kilometrů, spíš nižších jednotek kilometrů pod našima nohama a ty lázně, třeba Mariánské lázně, Kinžvart, tak tam jde o několik desítek metrů až stovek metrů. Čili oni nestačí pobrat to z teplozemské kůry. Ale je možné, že kdysi teplé byly, mají hlubší původ, než si myslíme, a jenom při té cestě k povrchu vychladly. O tom by svědčil případ třeba pramene Štěpánka v Karlových Varech, ale to je asi na jiné vyprávění. A vliv na následné působení toho pramene to nemá? Jestli myslíte teplotu, tak samozřejmě termy mají jaksi jiný indikační seznam nemocí, které jsou schopny ovlivňovat než ty chladné kyselky. A zase termy, pokud jsou tak teplé jako karlovarské vody, tak v sobě neudrží tolik rozpuštěného oxidu uhličitého a mají zase jiný účinek než ty kyselé uhličité vody, jako tady v Mariánských Lázních nebo v Kinžvartu. Dostali jsme se k Mariánským Lázním, tak si dovolím položit otázku týkající se klimatických lázní. Mariánské Lázně teď tento statut získaly. Mohli byste nám vysvětlit, co to vlastně znamená, tento pojem, a proč jsme ho získali? Když začnu od konce, získali jste ho proto, že jste si to zasloužili a že jste to chtěli. Čili někdo podal návrh, někdo stanovil, že to skutečně vyhovuje všem podmínkám daným zákonnými normami a vyhláškami a někdo to akceptoval a je na to pyšný. Jak vidím, jste na to pyšný, zcela právem. My máme v republice 35 lázeňských míst, z nich 6 používá kromě přírodních léčivých zdrojů, to znamená těch vod a peloidů zase a plynů, klimatické podmínky, které jsou příznivé pro léčení lidského organismu. Mariánské Lázně jsou nejnovějším příduskem této 6členné rodiny. V kousek odsud jsou Lázně Kinžvart, které jsou proslavenými klimatickými lázněmi, především pro dětskou klientelu. A pak jsou to ty Jánské Lázně, o kterých jsem mluvil. A pak jsou lázně v Jeseníkách nebo na okraji Jeseníků, ať už je to Lipová nebo Karlova Studánka a poslední Jeseník. Tak tyhle ty lázně mají takový zvláštní klimatické podmínky, že jsou schopní jimi vylepšovat lidský organismus. Čili mají léčební faktory, léčebně klimatické faktory, které jsou nějakým posudkem, nějakým dlouhodobým procesem osvědčeny, prokázány a využívány. Jsou to faktory, kterým my říkáme třeba dráždivé, a to je i případ Mariánských Lázní a Kinžvartu. To znamená, že už jsou v takových podhorských polohách, kdy už to klima působí, ať už je to vlivem vyššího ultrafialového záření, nebo nižšího tlaku, nižšího parciálního tlaku kyslíku a podobně, působit na lidský organismus. A pak jsou to faktory takzvané šetřivé, šetřící, to znamená, že tady je řada míst, kde jste schováni před větrem, před deštěm, před nepříznivými účinky toho okamžitého stavu podnebí, čili počasí. A pak je to kombinace těch faktorů, to znamená třeba nízký výskyt mlh a podobně. No a pak, a to je hodně důležitá součást,
máte velmi nízce znečištěnou troposféru, tu nejnižší část atmosféry. Mm-hmm. Je to tím, že jste dobře položený, dobře exponovaný a máte okolo sebe lesy, čili v širokém okolí je to moc hezký a není tu žádný velký zdroj znečištění. To znamená, není tu průmysl, který by třeba jako v severních Čechách bohužel zatěžoval tu troposféru. Mm-hmm. Takže asi nepřipadá v úvahu, že by Karlovy Vary získaly tento statut také? Proč by to nepřipadalo v úvahu? My provádíme měření v Karlových Varech vlastně od loňského roku té emisní zátěže a zatím ty hodnoty nejsou vůbec špatné. Vary zase mají tu polohu, o které jsem mluvil, takovou, že jsou vlastně schovány v takovém úzkém údolí. Čili řada vlivů, které by třeba z toho okolí mohly ovlivňovat kvalitu té atmosféry nebo těch nejnižších vrstev, tak to údolí přejde. Samozřejmě má to i svoje nevýhody typu zastínění a tak dále, menšího množství slunečního svitu. A to všechno je definováno s lázeňským zákonem a patřičnými vyhláškami s ním spjatými. Čili když to splníte, můžete mít klimatický lázeň. Podmínkou je, že to chcete. To je důležitý ve všech ohledech. Protože pak vás to samozřejmě nejenom jako ozvláštňuje proti těm ostatním běžným lázeňským místům, ale taky vás to zavazuje. Musíte měřit, sledovat, vyhodnocovat, opatrovat, chránit. Jo, je to řada procesů, které předtím třeba nebyly a i něco stojí, jak finančně, tak nějaký úsilí. Čili to není úplně nejjednodušší a nestačí lusknout a říct. A už jsem tam, a už se nestarám. Nejde to. A existují klimatické lázně i v zahraničí? Jo, jsou samozřejmě klima kurorty v Německu a podobně. Mají trošku jinak definované ty podmínky, ale je to řada lázní třeba přímořských, jo, který mají vyšší obsah některých látek ve vzduchu a podobně, které se vyhlašují jako klimatické lázně. No. Vy jako ILAB teď nějakým způsobem budete působit i v Mariánských lázních? No, my tady máme pobočku, takže tady působíme. Rádi bychom ji obsadili někým hodně, hodně kvalitním, abychom navázali na tu mariánskou lázeňskou tradici výzkumu v balneologii. A máme připraveného už člověka, který tady bude bádat. A jinak bychom rádi samozřejmě jednak v oblasti, řekněme, té klimatologie, bioklimatologie, lázeňské klimatologie, pomáhali Mariánským lázním a oni zase na oplátku pomáhali nám poznat lépe tyhle ty jevy s tím spojené. A jednak se připravuje projekt balneoparku v Potově údolí, takže bychom rádi taky byli u toho. Ten je tady kousek. To je tady kousek, to máte skutečně pár metrů. A můžete tam potom chodit na odpolední jako procházky a svačiny a podobně, když se to povede. Já věřím, že se to podaří. To já taky. Tak teď se pustím trošku do nějakých odborností. Mě by zajímalo, jaké metody a technologie používáte k analýze klimatických podmínek, ale třeba i k analýze těch pramenů. To jsou dvě dost odlišné oblasti, dobře, ale zkusím, jo? Dobře, já jsem opravdu like, takže pardon. Nějak jako z toho neobvinuju, že byste mi položila špatnou otázku, já jenom říkám, že jsou to dvě oblasti v něčem podobné, v něčem hodně rozdílné. Když ustaneme u toho klimatu chvilku, dobře, tak jsou to samozřejmě klimatologická měření. Lehce si je představíte jako hydrometeorologickou stanici, která měří ty běžní meteorologické prvky, jako je množství srážek, jejich rozložení, teplota vzduchu, nad zemí, kousek nad zemí veš, a ještě veš ve dvou metrech. Vítr třeba, jo, jako směry větru a oslunění, doba slunečního svitu, tlak vzduchu. To jsou prvky, které nějakým způsobem charakterizují buď v okamžiku to počasí, anebo v dlouhodobě měřítku podnebí, čili klima, klimatický lázně. Tak to je jedna část těch analytických metod, které vám umožňují vyhodnocovat vliv toho klimatu nebo charakter toho klimatu, v kterém v daném místě nebo v regionu nebo větší oblasti. A ta druhá část je měření zátěže atmosféry, zase emisní měření zátěže té nejnižší vrstvy, čili troposféry, nějakou stanicí, která vám řekne, jakou máte koncentraci
ať už aktuální nebo průměrnou, nebo nějak zpracovanou statisticky, třeba oxidu síry, oxidu dusíku, poletavého prachu, ozónu přízemního. Tohle je ta druhá část, která charakterizuje vhodné či nevhodné klimatické podmínky. Pokud jde o prameny, tak tam je to malinko jinak. My máme především pro zkoumání těch parametrů vody a plynu metody chemicko-analytické, to znamená, děláme pravidelné rozbory, ať už jsou týdenní, měsíční, roční nebo pětileté, to skutečně tyhle intervaly jsou dány. Kromě těch chemických rozborů provádíme velmi často fyzikálně chemická měření přímo na těch pramenech, to znamená, měříme teplotu, jejich tlak, jejich vydatnost, měříme pH vody, EH vody, alkalitu a tak dále. Ale to není všechno, kromě toho jsou tu analytické metody mikrobiologické, protože my jsme povinováni sledovat jako mikrobiální kvalitu, čili to osídlení vod, který není na závadu. To je žádná voda, ani tu, kterou pijete, jako běžně není úplně prostá nějakých mikroorganismů, ale my sledujeme ty, které by mohly lidskému organismu nějakým způsobem škodit. Čili nikdo se nemusí bát v těch zajištěných pramenních vázách, ať už je to tady v Mariánkách, v Kinžvartu, nebo v Karlových Varech, nebo jinde, napít. A určitě je to voda, která je velmi, velmi pečlivě kontrolovaná. A všechny tyhle ty údaje se potom zpracovávají. Jo, to se v různých intervalech dělají se z toho průběžní zprávy měsíční, či zprávy výroční, nebo dokonce zprávy jako v nějakém delším časovém sledu. Čili to jsou metody, které se sice podobají tomu měření kvality ovzduší, ale jsou to prostě jiné analytické metody. My ještě využíváme historických dat, a to v obou případech, jak uměření těch klimatologických parametrů místa, tak u měření pramenů nebo plynů, a to jsou metody, řekněme, historického bádání. My jsme schopni jak z přímých měření, které třeba ve Varech trvají od roku 1776, soudit na stabilitu zase struktury, tak i z dat nepřímých, třeba z vývoje zřídelní sedimentace. Z toho můžeme usoudit, jak se chovaly a jaké parametry měly třeba prameny před mnoha a mnoha tisíci lety. Víme, že nejstarší sedimenty, které se nám podařilo najít, teď jsme u Varů zase, jsou 230 tisíc let staré, a víme, že mají velmi, velmi podobné chemické složení těm dnešním sedimentům, které se z vody usazují. A z toho můžeme soudit, že ta struktura se vlastně za ten čtvrt milionu let nijak zvlášť nezměnila. To, že se změnila výtlačná úroveň, to je druhá věc. Ale chemicky se to už nějakým podstatným způsobem neměnilo. Čili když si srovnáme ten čtvrt milionu z přírodovědných poznatků a těch 250 let z těch přímých měření, je to dost rozdíl. Ale naštěstí nám obojí zatím hraje. Takže podle vás, nebo zeptám se takhle, je podle vás možné, že by lázeňství úplně zaniklo? Tak pokud o ně nebudeme stát, nebudeme se o to starat, budeme se chovat prapodivně vůči zdrojům a vůči těm místům, vůči krajině, kterou nám Pán Bůh nadělil, no tak se stát může, ale já pevně doufám, že se nic takového nestane a doufám, že jako vaše generace se k tomu bude chovat tak, jak má, to znamená jako k daru přírody, který jinde není. Mě vždycky zlobí, že my hledáme, ano, je to přirozený, nový a nový prožitky a nový jako jevy, který by nás upoutaly, ať už to v krajině nebo v městech, A přitom to nejhezčí máme před očima. Jo. Aspoň my, co máme tu kliku, a jsme z těch Mariánských lázní, a Kinžvartu a Jáchymova a Varu. A abych nezapomínal ty ostatní lázně, to já nechci. Ale řeknu teď Františkovi lázně. Ale neuvědomujeme si to často. No. Proto se vracím k té myšlence. Pijeme prameny, že místní lidé, místní obyvatelé si začali považovat toho, kde žijou a co mají vlastně zadarmo k dispozici.
Já teda musím říct, že my s manželem si vždycky jednou týdně uděláme pěší túru, vezmeme psy a projdeme si tady ty lesy a vždycky si vezmeme batoh, pet lahve a načepujeme si pramen, takže se snažíme. My chodíme teda na Pirátů tady nahoru. Teď jsem na ně myslel, nevím proč. Jo, jo. Čekal jsem, že tou cestičkou přijdete k Pirátu. Jo, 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 jo. A teda shodou okolností moje pětiletá dcera, vy jste říkal, že děti by to moc neměly a ona to má moc ráda. Ona vždycky mami přines mi pramen. No, takže... Kolik vypije? Dvě deci? No, málo, jasně. Jasně, no. Tam jde o tu zátěž. Třeba jako Pirát není tak silně mineralizovaná voda, ale jsou vody, které jsou opravdu silně mineralizované a které by třeba děti pít jako v nějakém větším množství neměly. Ani dospělí, protože se vystavuje nebezpečí, že se něčím přehltí. Jo. Ale to se nestává, abyste vypila 20 litrů nějaký vody za den. To už byste musela být hodně jako schopná. Mě by zajímaly tři hlavní cíle ILABu. No, to je dost lehká otázka, protože my jsme takhle členěný. Máme medicinální pilíř, mm-hmm. máme přírodovědný pilíř a máme takový socioekonomicko-vzdělávací pilíř. Mm-hmm. Takže to, co nás zajímá, je lázeňská medicína, přírodní zdroje a vzdělávání, inovace, transfer znalosti. Spolupracujete nějakým způsobem i s lázeňskými subjekty v Karlovarském kraji? Jistě, jistě. My jsme na to pyšní, že už jsme se dostali do povědomí, kdy tyhle ty subjekty jsou schopní zvednout telefon nebo přijít a říct, hele, máme problém provozní nebo teoretický, pomožte nám s tím a my se snažíme, ať už formou posudků nebo nějaký praxe, pomoct. Tak já doufám, že se to bude množit. Týká se to jenom tady kraje, i když jsme zřízený v kraji. Primárně se věnujeme tady místům s přírodními léčivými zdroji v Karlovarském kraji, tak samozřejmě víme o tom, že existují i lázně za hranicí kraje. Kousek odsud jsou Konstantinovy lázně, že úžasný místo, který ale není v Karlovarském kraji. To je jediný lázně Plzeňského kraje. My je stejně bereme do té rodiny, protože odsaď ze Slavkovského lesa přes Tepelskou plošinu bez Družice, úterý, vlastně ta pramení zóna Kyselek pokračuje až na ty Konstantinovy lázně, jako Košice a Břetislav a tak dále. Mě zaujala ještě ta věc týkající se vzdělávání. Máte nějakým způsobem v plánu dělat osvětu i po školách, středních, základních? Často se teď v Karlovarském kraji mluví o tom, že lidé zde žijící nemají k tomuto kraji moc velký vztah, přisuzuje se to Sudetám a tak dále a snaží se teď vlastně i v těch dětech, v těch mladistvích zde budovat v podstatě nějakou vazbu k tomu kraji, aby byli pyšní na to, že pochází z kraje a já si myslím, že to lázeňství s tím úzce souvisí, protože je to tady vlastně to naše hlavní gro. Takže ty děti by si jako měly uvědomit, přesně jak jste říkal, jakým bohatstvím disponujeme, tak jestli i tímto směrem se ILAB bude ubírat? Ubíral a doufám, že bude ubírat. Máme mezi sebou i odborníky na pedagogiku, takže přednášíme ve školách, děláme veřejné přednášky, dělali jsme online přednášky, takový systém přednášek, kam se každý může přihlásit. A děláme i exkurze po lázeňských místech i pro děti, nejenom středoškolský, ale i základoškolský a dokonce i předškolní. Já vždycky mám radost, když třeba do jiného lázeňského místa, než jsou z něj původem, přijede skupina dětí a teď to srovnává. Jo? Takže když Mariánsko-Lázeňský přijedou do Varu tím vláčkem, což je úžasný, tak mám hroznou radost z toho. A je to činnost, kterou samozřejmě asi nikdo nějak zvlášť neocení, ale my si myslíme, že je skvělá a že to je dobrý vklad do budoucnosti těm příštím generacím. Pokud už vyrůstáte v tom kraji, už jste na něj zvyklejší než třeba ty generace před náma, co přišli po válce a ještě ani nevěděli, jak se který kopce kole jmenujou, tak ty dnešní už to ví, aspoň doufám, že to ví. A my bychom měli mít povinnost je to učit. Jo. Nejenom myslím ty kopce, to jsem tak generalizoval, jasně. Ale je to, jak se jmenují který prameny a proč sem ty lidi jezdí a proč vlastně je to zdroj bohatství, který často ten zdroj nedovedem pořádně využít. Jo.
Takže v podstatě vedení škol se na ILAB v tomhle ohledu může nějakým způsobem obrátit, nebo? To vždycky běželo a není to jenom ILAB, je řada jiných institucí, mm-hmm. které s pramenama mají něco společného. A pokud vím, tak jako se vždycky tý osvětě, když to řeknu takhle postaru, věnovali. Takže samozřejmě ty děti, nebo ty školy už ty cestičky znají a myslím, že to běží. Ve Varech běží velmi úspěšný projekt exkurzí, ať už je to pod Hřídelní kolonáru, mm-hmm. Zámlínskou kolonáru, mm-hmm. nebo do takové sakrálně geologické výstavy pod kostelem svaté Máří Magdaleny. A to jsou desítky tisíc lidí ročně, kteří ty exkurze absolvují. A pokud já můžu soudit ze své zkušenosti, tak jsou tím nadšený. Poslední moje zkušenosti zpátku minulého týdne, kdy přijelo 70 seniorů z Kroměříže a z malého okolí a byla s nimi ohromná legrace, první věc. A druhá věc, byli překvapení, co jako Vary skrývají. Mm-hmm. Protože ne, vždycky se na tyhle ty místa, kdy jsou za kolonádníma zdma nebo pod kolonádama dostanete a ty exkurze to umožňují. Jo. Takže aby jsme to nebrali jenom, že se musí vzdělávat mládež, musí se vzdělávat i jako ty ostatní. Jasně, s tím souhlasím. Před natáčením jste se zmiňoval o projektu týkající se Hřídla. Říkal jste, že tam něco teď probíhá. Mohl byste nám to přiblížit, co se teď u Hřídla děje a proč? Kousek od Hřídla probíhá hydrogeologický průzkum. Mm-hmm. Jak jinak, když tu sedí hydrogeolog. A zkoumáme výstupní cestu termální vody k povrchu. Mm-hmm. Ne, že by se to nikdy neskoumalo, ale ten poslední větší průzkum, systematičtější, probíhal v 80. letech minulého století, což je přes 40 let. Naše jímací objekty, těch velkých, které ty hlavní jsou stejně staré, jsou z roku 82. A už přichází čas, kdy se musíme dívat kolem, kde všude voda je, jakým způsobem vystupuje, jakým způsobem je třeba ohrožena nějakými rizikovými faktory. A to místo, kde teďka vrtáme, je skutečně přímo na tom výstupu, taková zlomová linie, nebo spíše to zóna, abych neříkal jen slovo linie, kterou ta voda využívá k výstupu k povrchu. No a je to takový tahání čerta za ocásek. Takže máme s tím dost starostí. Chtěli bychom udělat takové vrtné dvojče, pár metrů od sebe vzdálené vrty, do hloubky 160 metrů. Takže mm-hmm. když teď přijedete do Varu, tak uslyšíte tu vrtnou soupravu. Aspoň teda doufám, spíš doufám takhle, že ji neuslyšíte, protože je trošku skrytá očím veřejnosti. Nicméně je to po dlouhé době takový zásadní průzkum, který doufáme, že vzhledem k pokročilé vědě přinese řadu nových poznatků, ať už chemických nebo fyzikálních, který nám umožní nějakým způsobem modelovat výstup té cesty, té termální vody, poznat ty výstupní cesty, jejich sedimentaci. No prostě je to možnost, kterou hodláme využít až do poslední mrtě. Jak dlouho takový výzkum trvá? No, průzkum se připravuje třetím rokem, připravoval se tři roky. Mm-hmm. Teď se vrtá vlastně od začátku dubna a ještě několik měsíců vrtat budeme. On ten postup je pomalý, protože musíme být naprosto jistí s tím, že děláme správně, že nepoškodíme okolní prameny. Jak říkám, no, je to komplikované místo, kde ten postup není jako u běžných vrtů, že by se vrtalo vlastně desítky metrů, kde mm-hmm. je to rozhodněné. No. Jaké jsou vaše vize týkající se lázeňství? No, kde byste chtěl vidět lázeňství, dejme tomu, za 20-30 let? U té primární prevence, no. Aby lidi jezdili do lázní už s těmi poznatky o tom, že jim to prospěje, aniž by byli ještě nemocní. Mm-hmm. Aby tam jezdili rádi, aby tam měli takovou zábavu, aby tam měli jiné sociální klima, nový kontakty, aby se jim změnil dietetický režim. To prostě všechno působí, aby tam byli rádi a aby to lázeňství fungovalo, protože bez něj si myslím, že by ten kraj byl vysoce, vysoce ochuzený.
Pane Veleto, já moc děkuji za pro mě velice obohacující a inspirativní rozhovor jako pro laika. Dozvěděla jsem se plno zajímavých informací, tak ještě jednou díky, že jste přijal pozvání a přeju vám, ať se daří, ať se výzkumy a průzkumy vydaří, ať se i labu daří a vám se daří, ať lázeňství jenom kvete. No, to je hezký přání a děkuju a děkuju, že jste mě poslouchali, že jste to vydrželi, no, to též divákům. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou. Divokej západ.